Jaká byla jízda? Na hovno. Úžasný, úžasný. Oi. Ale pozor! Říkám nová modelka, ví? Já vidím tátu. Já mám tátu. Děkuji vám. A ti udělám širokou úhlou. A to já jsem tady. A vy se žemete. No. Hoď boda! Hoď boda! Hoď so! Já jdu na druhou. Ale už jsme si nějaká natlakovaná, je celá červená. To nejde. Výměna stráně. A teď půjdeš po břežní říce. Pochovej, ne? Pochovej. To víš, to je něco jiného, než chovají. Ty vole, to je materiál. Jdi, udělal dobrý. Udradlo. Něco napadlo. Udělej prďoka na břicho. To je ta kýta. Udělej prďoka. Udělej prďoka. Prďoka. Udělej prďoka. Udělej prďoka. Tak se sedít, já už nebudu. Je to stále sedla já. Já už nemůžu. Už nemůžu zlobit. Pak nebudu. Já mám praskla cévka, ty vole. To možná bylo lepší pro mě. Kde? To byl obouč, ty vole. Ty jsi si dala třeba Aleši, Aleši, není to blbý mít dva. Teď ho zakopna, spadne do nich, vole, máš to puclet. Nic, tak kdybyste vzali bílej ubrus, tak to blbci vystavovali se, že to zbali ty subrus. Dolů, má k tomu, dolů. Hoď bodo. Hoď so. Ne, hoď so.